Takže to je ten Canon 60D. Teď zkusím úplně maximálně přiblížit. Já zapnu ho. Teď píše, že není karta. Tu kartu bych tam mohl dát. Tudíž menu, který je v češtině. Nastavení. Na tom foťáku není jediná rejha. Určitě podle mě bude vonět i Novotou. Říkám, měl jsem ho jenom na 3, na 4 zakázkách. Objektiv. To je informační displej. Battery grip. Baterka drží úplně neskutečně dlouho, nemusíš kupovat 2, 3, prostě nafotíš celý třeba maturitní ples, svatbu na jednu baterku. Což je vynikající. Teď zaberu to, že to je 60Dčko. Jo, 60Dčko. Prostě všechno funguje, tady se vyklápí blesk. Vím, že vidíš, že prostě funguje ten blesk, že takhle může odpálit z těla. A vůbec nic s tím není, jak říkám, všechno v pohodě. A jak říkám, můžu přijet v ten den, kdy přiletíš do Prahy, že se můžu osobně vyzkoušet. Budeš maximálně spokojený, tak jako já jsem byl spokojený. Jo, a prostě tady na tom není, co by se rozbilo, to už je můj asi 10. foťák. A jediný, co odchází, jsou závěrky. A to máš po nějakých, výrobce ti garantuje 200 tisíc snímků. A ty to má na foto nějakých 5 tisíc. Říkám, to je úplně naprosto nový foťák. A za tu cenu úplně geniální foťák. Jo, prostě nikde žádný škrábanec, smítko, nic. Tak, to bychom měli.